Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Dnes nás čeká jubilejní silvestrovská lekce. Na konci tisíciletí se zamýšlíme nad tím, co jsme zažili a co nás čeká v novém tisíciletí. A protože vztahy mezi námi Čechy a Němci nebyly v uplynulých letech zrovna nejlepší, začneme nějakými základními slovíčky. Egon, was haben wir denn erlebt? Co jsme všecko zažili? Das Krieg. Válka. Das Krieg. Válka. Der Vertreibung. Odsunutí. Der Vertreibung. Odsunutí. Das kommunistische Unterdrückung. Komunistický útlak. Das kommunistische Unterdrückung. Komunistický útlak. Und was erwartet uns noch? A co nás čeká v příštím tisíciletí? Das Freiheit. Svoboda. Das Freiheit. Svoboda. Der Frieden. Mír. Der Frieden. Mír. Die Reichtum. Bohatství. Die Reichtum. Bohatství. Vážení diváci, z důvodu silvestrovských oslav nebudeme dnes probírat celé věty. Další lekce německého jazyka se bude jmenovat Vystřízlivění. Hodina H, hodina H, a, hodina H.